Maskou s nimi spolupracuje úplně perfektně, protože v Masce jsou fakt lidi, kteří jako si uvědomují, že prostě takovýhle prostě komunitní projekty a třeba jako ten náš, což je v podstatě takovej docela projekt jako na malé obci, takže mají smysl. Takže za mě fakt jako spolupráce s Maskou úplně super. Mm-hmm. Ještě možná můžeme zmínit, že je vlastně důležitá spolupráce i s nějakým vedením obce, že Určitě. tady ty prostory vlastně využívá obec ještě i na svoje další aktivity. Takže to je vlastně taky důležitý říct. Jako je důležitý, no, aby ta obec to podporovala. Že potom, když tam pak od obce, tak to prostě nejde. Jo, ale určitě skvělý, když vlastně ta iniciativa vznikne od lidí, kteří jako přímo v tom místě žijou a chtějí tam něco rozvíjet.